Takže ahoj všichni a já vás hrozně moc všechny vítám u dalšího dílu mého do Chic podcastu. Já doufám, že se máte krásně, že si užíváte první týdny školy, že vám to nějak rychle utíká a že si taky užíváte ty poslední zbytky letního počasí, protože i když dneska je třeba 25 stupňů, což je jako hodně letní počasí, tak si myslím, že to se už moc dlouho nevydrží, takže doufám, že jste uh, vzali všechny vaše kroptopy holky a <laughs> nosíte je naposledy než, vám, uh, než nám všem na ledviny, nebo co se to to vždycky říká. Já se omlouvám, že se musím trošku pohrát s tím mikrofonem nosat. Je to dobrý. A dnešní téma mýho podcastu jsem se rozhodla, že by mohlo být knižní, protože jestli to o mě ještě nevíte, tak já jsem vášnivý čtenář a miluju knížky a Vím, že podcast na téma knížky jsem vám slibovala už jako strašně dlouho a do dneška mi chodí prostě strašně moc otázek, nebo strašně moc ne, ale jsem tam někdo napíše, kde ten podcast vyjde, jestli vyjde a jestli bych mohla natočit video na tohle téma a já jsem to furt nějak jako odbývala, odbývala, no a dneska jsem si řekla, že bych ho konečně mohla natočit. Mám tady takhle pěkně jako hezky postaru, takovýhle zmačkaný list, který jsem si vytrhla z diáře a napsala jsem si tam CCA 20 knížek který bych vám tady chtěla dneska doporučit a jsou to knížky za posledních třeba 8 let, co jsem jako četla a co mi fakt jako utkvěly v hlavě a často tady mám třeba jenom jednu knížku, ale já vám vždycky řeknu, jestli třeba o toho spisovatele jsem četla nějakou sérii nebo jsem těch knížek četla víc, myslím si, že to je u většiny, protože já většinou, když se mi jako líbí jedna knížka o nějakého spisovatele, tak pak čtu i ty jeho ostatní knížky bez ohledu na to, jestli na sebe navazují nebo ne. Takže tady mám od hodně lidí jakoby víc knížek, takže je tady třeba 40, si myslím reálně, kdyby jsem fakt měla jakoby počítat každou tu jednu knížku, které jsem od toho člověka četla. No a ještě než se na to vrhnu, uh, tak by jsem samozřejmě nemohla vynechat uh, můj klasický začátek, což je nějaký krátký live update, kdy vám řeknu nějaký novinky, nějaký špatný, dobrý věci, co se dějou v mém životě, plus vám samozřejmě taky doporučím nějaké věci v rámci mých oblíbenců. Um, takže asi můžeme jít rovnou na to. Začnu zase klasicky těma novinkama. Já jsem tomu dřív říkala highlights and lowlights. Já jsem tomu dřív říkala highlights and lowlights, ale pak jsem se to nějak vykašlala, ale... Um, Teďka je tenhle ten týden, musím říct, že relativně dost fajn, až na nějaký věci. myslím si, že je dost fajn, protože jestli jste slyšeli poslední podcast, tak víte, že konec mýho léta byl úplně tragický a teďka jsem byla týden nemocná, vlastně hnedka, jak jsem nahrávala tu poslední epizodu, tak jsem přišla domů, lehla jsem si a jako asi pět dní jsem byla totálně vyplá a uh, byla jsem potom i na testech na koronavirus, protože tenhle ten víkend plánuje se po nějaký době k mým rodičům, ty testy byly negativní, takže díky bohu. A chtěla jsem, nebo oni hlavně chtěli, abych jako byla uh, v pohodě, aby měli jistotu, protože já my vlastně máme hotel a měli prostě strach, že uh, bych to tam přinesla, ale všechno je v pohodě, byla to asi nějaká chřipka. Já jsem totiž nějak jako, já nevím, jestli to vnímáte stejně, ale mně přijde, že ten jako teplotní skok z léta do podzimu byl jako instantní. A já jsem prostě byla zvyklá skoro v léto spát s otevřeným oknem, protože vždycky bylo strašný vedro a já mám sice takový jako fan, ale moc se s tím nedá jako spát, protože je to hrozně hlasitý, takže jsem si vždycky uh, otevírala okno na noc, jenomže prostě ne, ne, už nebylo v noci 20 stupňů, ale bylo 12 stupňů a já prostě usla s tím otevřeným oknem a ráno jsem se probudila, bylo mě v krku. A a prostě a horšilo se mi to. A potom tak tři dny jsem byla jako fakt totálně knocked out a potom tak tři dny mi ještě trvalo, že jsem vždycky jako vstala a řekla jsem si hm, se cítím mný, tak se zacvičím. Zacvičila jsem se a byla jsem zase totálně v háji. takže prostě jsem si to jako prodlužovala, ale teďka mi přijde, že už jsem fakt jako v pohodě, dala jsem se ještě asi dva dny jako rest day úplnej a dneska ráno už jsem teda cvičila a přijde mi, že už jsem jako ok. Uh, doufám teda, protože tady teďka piju moje cold brew latte, klasiku, znáte to, cold brew latte, venti cold brew latte, mandlový mlíko, a, nebo obecný, ale já se dám také spíš už jenom to mandlový a uh, jedna pump uh, sugar free vanilla syrupu, 10 z 10 vel, vždycky doporučuji, tohle není sponzorovaný Starbucksem, I wish it was, ale, ale něm. včera jsem ho měla taky, protože včera jsem taky byla nahrávat podcast tady ve studiu a je to taková moje tradice a už se mi sama ani nechce do toho studia bez toho, aby jsem si předtím dala moje, moje cold brew latte. Um, takže takový byl jako teďka můj týden, ale co se týče jaký tý psychický stránky a tak, tak musím říct, že jsem mega, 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 mega happy, protože jsem konečně přestěhovala nelčat do Prahy, takže už jsme um, spolu um, sousedky v podstatě, sice bydlí hodinu ode mě, ale, ale trávíme také spolu zase, nebo budeme, teďka jsme ještě neměli moc šanci, ale budeme teďka spolu zase trávit hodně času. Plus, uh, jak jsem zmiňovala, že jsem byla včera ve studiu, tak jestli všechno, já ještě teďka, teďka, když toto nahrávám, tak vlastně pořád ještě úplně stoprocentně nevím, uh, kdy to všechno prostě bude venku, ale můžu vám tedy naspojilovat, um, že nejspíš tenhle, ten týden, možná pozítří, ale jak říkám, fakt nejsem si úplně jistá, rozhodující je dnešek a zítřek a to já v pondělí, kdy vychází tahle epizoda, ještě nevím. <laughs> a tak nejspíš ve středu, anebo když se nebude tuhle středu, tak nejspíš tu další středu vyjde jeden velký projekt, který máme s naučou společný, na který se strašně těším a myslím si, že ho budete milovat. Takže uh, be prepared, sledujte naše Instagramy, abyste o nic nepřišli. Takže to je věc, na který jsme teďka hodně pracovali a ještě nás hodně práce čeká. Celkově je teďka to září takový docela hektický, protože uh, mám pár velkých kampaní, na kterých pracuju a potom vlastně ještě tady tohle ten projekt a ještě do, toho, ještě do toho je vlastně ta uh, Yoga Gang September Challenge, která mi taky dává už docela, zabrat bych byla upřímná, jako strašně mi to baví, ale um, dělat něco jako pravidelně je prostě náročný vždycky. Ale, ale hrozně mě baví cítit, jak se posouvám. I když musím říct, že teď jsem teda měla docela jako celkově nejenom s jogou, ale celkově jako ve fitness takové docela jako stagnaci. Jak jsem byla nemocná, tak dneska prostě jsem jezdila na kole a mám pocit, že nic neudělám. Já prostě neudělám vůbec nic. Já jsem fakt jako by, myslím si, že jsem se fakt zala to jako hodně vypracovala, že jsem fakt dávala ten double beat, což je vlastně, že nejedete jako jedna, dva, jedna, dva, a je to jedna, dva, jedna, dva a prostě se pořád točíte a do toho prostě děláte různé chorošky a sestavy. Um, možná a pokud mě ze třeba na APF, tak víte asi, jak vypadá takový spinning. A prostě najednou mi to nejde a najednou mi prostě strašně bolí nohy a nedokážu to vůbec, vůbec nejezdím do rytmu a fakt mě to sere. A doufám, že teďka třeba za ten den se do toho zase dostanu a půjde mi to úplně snadno, jako mi to šlo předtím, nebo jako snadno. Já si že to bylo náročné, a prostě dávala jsem to, teď že to vůbec nedávám. A taky jsem cvičila a taky prostě neudělám pomalu ani angličák, hned se zadýchávám. Takže doufám, že je to fakt jenom tou nemocí a že jsem prostě úplně totálně se nesprasila. A a, a není to jenom něco, nebo a je to jenom něco, co prostě hnedka přejde. Um, takže to je takový jako live update a um, teďka se možná můžeme vrhnout na ty oblíbence nebo přemýšlím, jestli ještě něco, co bych vám chtěla říct, co jsem zapomněla, ale myslím si, že tohle to jsou asi jako fakt ty největší věci a jo, myslím si, že můžeme jít na to. Dneska tady mám pro vás po delší době zase tip na seriál. A není to jenom tak jako lidé, jaký seriál, to dokumentární seriál, který najdete kde jiný je než na Netflixu. A tenhle ten dokument, nebo tenhle ten dokumentární seriál jsem našla, nebo jsme našli úplně náhodou s mým přítelem, když jsme si chtěli prostě pustit něco na Netflixu a nevěděli jsme co a tak jako jsme se shodli na to, že jsme se docela pustili nějaký dokument a prostě jsme tam dali takovýto jako dokument a tohle tam bylo snad jako první nebo druhý a já jsem si právě vzpomněla, že už jsem to viděla u někoho na Instagramu, že to jako doporučovali, já jsem se chtěla pustit a nějak jsem se k tomu jako nedostala a teď jsem se jako na to vzpomněla. Jmenuje se teda One Planet, nevím, jestli jsem to říkala. A to bude znít možná trochu divně, ale je to dokument prostě o planetě Zemi, o zvířatech, o přírodě, hlavně teda o zvířatech, není to ani tolik jako o nějakých stromech a tak, ale je to prostě hlavně o zvířatech. A já nevím, jak vy, myslím si, že pokud vás třeba dokumenty nebaví, tak vás to asi nebude bavit. Ale já jsem vždycky dokumenty strašně milovala. Já byla ten divný člověk, který, si, který se vždycky těšil, když jsme si prostě na přírodovědě nebo někde ve škole pouštěli nějaký dokumenty, fakt mě to vždycky strašně bavilo. I jako malá jsem se pořád dívala na. Jak se jmenuje? takový ten, já myslím, že je to od HBO nebo od něčeho spektrum? Spectrum. Je to spektrum? prostě ten televizní kanál, kde vždycky ty dokumenty o vesmíru, o mimozemšťanech, právě o přírodě, o zvířatech, tak mě to vždycky strašně bavilo o dinosaurech a fakt jakoby to miluju prostě, takže já jsem to vždycky měla ráda, baví mě dokumenty, mám je ráda, přitě mi to super způsob, jak se něco naučit, ale zároveň pokud je to dobrý dokument, tak vás to prostě i baví sledovat. No a Tady tohle je právě dokumentární seriál o planetě Zemi. Mě, mě, já jsem teda viděla zatím jenom dva díly. Uh, jeden jsme viděli spolu s mým klukem a jeden jsem viděla sama, protože jsem to nemohla vydržet. A ono se teda u toho, já jsem třeba u toho usínala, ono se u toho strašně dobře usíná, protože ten týpek, který to namluvá, má hrozně klidný hlas a je to prostě takový hezký. No. A uh, je to zároveň hrozně smutný, protože většinou tam říkají něco jako, já nevím, třeba včera jsem se dívala na díl o Antarktidě a bylo tam právě, že jako um, prostě. A teďka tím, jak dostávají uh, ledovce, tak uh, ty, jak jsme keporkaci. Uh, prostě ve větším množství připlouvají prostě do té Antarktidy, ale umírá jim veškerý prostě, ve, veškerý jako, mm, jak se to říká, pray, kořist, um, jídlo. Um, takže prostě jako to opět totálně zabijou, že vám řeknou jako něco krásného a pak to totálně prostě zabijou tím, že jsme debilové a nestaráme se o životní prostředí a že prostě ničíme svoji vlastní planetu a za chvilku nám umřou všechny živočišné um, živočišní druhy. <laughs> Takže, takže tak, já bych, že jsem to zakončila docela depresivně, ale třeba tady tohle, to jako by vymírání živoděžných druhů, je něco, co mě prostě deptá už od doby, co by bylo asi pět. A prostě poprvé jsem zjistila, že nějakým roce 1820 umřel pod poslední speciální tučňák, který něco uměl, nebo já nevím, měl líto, to asi kecám, a prostě nějak vypadal. A mně to bylo úplně líto, že prostě já jsem toho tučňáka nikdy neviděla. A od té doby se mi to vždycky strašně dotkne, když tu, jak prostě vymřeli nosorožci a vymřelo tohle a tamto. A já si vždycky říkám, ty vole, prostě, to je tak nahovno, jako by mě to prostě fakt mě to strašně sere. Omlouvám uh, se, že jsem zprostá, ale um, prostě vyjadřuju své emoce a, a to. Ale pokud teda, zase <laughs> se to zavetala, pokud máte rádi dokumenty a pokud prostě se chcete něco naučit, pokud chcete něco tak dokument One Planet na Netflix je skvělý a je to strašně hezky natočený. To by mě taky strašně zajímalo. Doufám, že třeba najdu nějaký making of, jak to prostě natáčí, jak prostě jakoby natáčí tyhle ty filmy. Fakt, nebo dokumenty. Fakt mě to hrozně zajímalo, protože to má skvělou kvalitu a prostě uh, nevím, jak prostě se dostanou pod ledovec kamerou a natočí tam kril. Fakt nevím a je to skvělý. <laughs> Další dva oblíbence, který tady pro vás mám, jsou teda z kategorie fitness. A první, který Mám pro vás kanál na YouTube, vlastně workout kanál na YouTube, který jsem objevila ten, ten týden, když prostě na mě náhodou vyskočilo nějaký video nějaký uh, slečny z Ameriky, která dělala jakože podle téhletý konkrétní holky, holčiny, holčičky, prostě starší než já, podle konkrétní slečny cvičila, uh, tak dělala na to jako recenci a já jsem se na to video dívala líbilo se jak to měla udělaný, tak jsem se podívala i na tu, na tu, slečnu a pak jsem vzpomněla, že já už jsem podle ní kdysi dávno cvičila a já nevím jak vy, ale já už jsem fakt strašně unavená z toho, jak všichni furt cvičí podle Pamely a podle Chloe a mně už to, mě to, přijde prostě furt mi to přijde stejný a oni mají furt nový a nový videa, ale ty videa jsou furt stejný jenom je tam prostě jiná hudba ale ty cviky jsou stejný, ten styl cvičení je stejný a mě už to prostě osobně jako nebaví. Já netvrdím, že ty videa nebo že ty jejich cviky nejsou efektivní nebo takhle, ale prostě fakt už mě to, fakt mě to nebaví. Um, takže prostě furt když, jsem, když narazím na někoho, kdo prostě je jiný, nebo ho tolik lidí nezná, tak to vám strašně ráda a upřímně hrozně ráda ty lidi pak i sdílím. Protože když, tady, když, podle toho se to cvičí to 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 všichni. Ale, ale s to sdílím. A zna, Lily není úplně jako no-name člověk, má asi dva miliony jako sledujících nebo odběratel, což jako fakt není málo. Ale ve srovnání třeba s která má asi 15 milionů a, a, nevím, kolik má Pamela, podle mě třeba 10, tak uh, je to jakoby furmín. Jmenuje se teda Lily Sabry. A uh, já teda musím říct, že ji jako nenávidím, ale zároveň ji jako mám hrozně ráda, protože já jsem podle ní teda cvičila dvakrát a vlastně pamatuju si, že třeba dva, tři roky zpátky jsem podle ní cvičila chvilku. A ona má vlastně, um, cviky, nebo jako by ten nejistý cvičení bych řekla, že jako by taky kardio, trochu pilates. A uh, hrozně se mi to líbí, protože ona je i nějaká fyzioterapeutka nebo něco takového, takže jako by fakt tomu rozumí a vždycky dělá warm-upy v těch, uh, z těch cvičeních a, a cool co si myslím, že je strašně důležitý. A taky se mi na ní líbí, že ona vám říká, jak máte, jak, jak máte prostě mít nohy, jak máte mít záda, aby se si prostě nic ne, nezničili. Což něco, co mi třeba u Chloe to občas říká, ale třeba u Pamela to úplně chybí, že vlastně vy nikdy nevíte, jestli ten sex dobře nebo správně a potom děláte strašně moc chyby. Což jako já neříkám, že já nedělám, já dělám taky strašně moc chyb, ale právě, že mi přijde super, že ona vám to fakt jako řekne a řekne vám i třeba, soustředit se na to, aby se zapojovali ten láter na sval a prostě se nehrbili, nebo já fakt nevím. A je to prostě fakt skvělý. A má nějaký 14-denní workout plán a já přemýšlím, že podle něj začnu cvičit, protože um, nevím, no, prostě teďka mi trochu chyběla motivace po tom, jak jsem byla nemocná, tak nějak jsem, teďka by trvalo několik dní, než jsem se dostala zpátky a dneska je to bavilice, co jsem cvičila, takže hledám um, hledám jakoby nějakou inspiraci a nic se mě jakoby holdovalo accountable, jak ráda říkám na půl česky, na půl -anglicky, a prostě bych u toho fakt jako vydržela a myslím si, že tady tenhle ten její plán by mohl být super, super věc, takže pokud se to třeba někdo zkoušel, tak budete vědět, jestli vás to bavilo. Přemýšlela jsem nad tím, že by jsem od příštího týdne začala. A jo, takže, uh, takže to je Lily a taky uh, musím říct, že hodně její jako workouty jsou jako a focus, že hodně se měřete na břicho, což čehož nám úplně radost pořád nesnáším, přišla, břicho, vždycky jsem to nesnášela, vždycky mi to nejvíc nebavilo a bylo to má jako fakt hodně, takže je to pro mě fakt double challenge. No a úplně poslední uh, oblíbenec, který ho tady dneska mám, uh, jsou teda gumičky na cvičení. Právě že Lily používá u svých workoutů i hodně gumičky, což je skvělý. A já jsem teďka začala spolupracovat, už to řešíme fakt třeba jako tři měsíce, ale začala jsem teďka spolupracovat s V Fitness, myslím, že se to jmenuje. VJ Fitness, nevím, s Verčou a jejíma Booty Bands, což jsou vlastně gumičky na cvičení a jsou super v tom, že jsou vlastně protiskluzový, že nejsou jakoby silikonový, ale jsou jakoby látkový a jsou mají hrozně design, jsou fakt krásný, takže teďka zkouším asi teďka vlastně druhý týden, ale ten první, jak jsem ano moc měla, tak jsem to ani nestihla, ale musím říct, že jsou fakt super a plánuju s tím určitě nějaký content na můj fitness Instagram a prefit. Takže pokud by vás to zajímalo, tak mě tam určitě sledujte. A já musím říct, že ty gumičky, myslím, že jsem se tak dívá trošku dražší než jakoby, ty klasické silikonový, ale já mám strašně moc těch silikonových. A já vám řeknu, s nimi se prostě nedá cvičit, nebo mě to aspoň nejde. Mě prostě sklouzávají, vadí mi, vůbec jako mi nevyhovují. A tyhle ty jsou fakt super, že drží úplně perfektně, nehre, nerolujou se a jsou fakt super. Takže vám je můžu za sebe strašně moc doporučit. Já vám je na linku určitě dám do popisku a jak říkám, pokud byste chtěli nějaký info, teda inspo, tak se můžete vybírat můj uh, fitness Instagram profil a nebo se podívejte třeba na nějaký lino video. No a vzhledem k tomu, že už tady vykecávám se takhle o, o ničem v podstatě skoro 20 minut, tak si myslím, že bych jsem se mohla teďka vrhnout na, na, ty knížky. A nemám to tady rozdělený do žádných kategorií, nemám tady třeba nějaký self-development knížky a detektivky a romány, to vůbec, mám to tak nějak jako všechno, prostě jak mi to přišlo na, na mysl. Takže, takže tak, ale ještě než by jsem se vrhla přímo na ty knížky, tak bych jsem tady chtěla říct takový malý background story vlastně o mě a o čtení. Ne, se vás to zajímalo, ale já tomu ráda mluvím, protože je to jedna z mých vzpomínek, která mi zbyla na mojí prvabičku. A já jsem tedy, že jako od malečka strašně milovala čtení a vím, že když jsem byla malá a ještě jsem neuměla číst, tak moje největší přání bylo umět číst. A právě, že moje prvabička vždycky byla ta, která mi před spaním, ani ne před spaním, ale celkově jako vždycky mi hrozně četla, a vím, že jsme měli takové knížky, pamatuju si jednu, která se jmenovala, já si byla ty takové prstínky, a ty vole, jak se ta knížka jmenovala? Vím, že se jmenovala Babičinu nuši pohádek, taková stará knížka, hodně stará. A pak vím, že byly takové prstínky. A uh, já se musím podívat, jak se to jmenovalo, protože to potřebuji vědět úplně. Tak já jsem si to našla, jak se ta knížka jmenovala. A jmenovala se Čarovné prstínky. A já si to dneška pamatuju, jak jsme jak z toho babička vždycky četla. A já jsem to fakt jako milovala, tu knížku. Takže pokud máte třeba malý dítě nebo malého sourozence nebo tak, tak fakt doporučuju tady tuhle knížku. A uh, Vždycky by z toho četla. A pamatuju si, že když mi bylo třeba pět a já jsem ještě neuměla moc číst, no vůbec jsem neměla číst, protože jsem ještě nechodila do školy, tak já jsem si vždycky vzala knížky a vymýšlela jsem si, dělala jsem, že jako, že čtu a vymýšlela jsem si prostě, co tam jako je podle těch obrázků. Vždycky jsem to právě mojí prvobice přečítala a vyprávěla. A je to taková moje oblíbená vzpomínka. No a vím, že já mám pocit, že já jsem ještě vyrůstala jako v době, kdy bylo strašně cool číst a kdy prostě jsme se jako předhánili, kdo bude mít nejvíc knížek v čtenářském denníku a kdo bude jako největší čtenář. A já vím, že když bylo třeba 8, ve druhé jsem byla, tak jsem vyhrála, protože jsem měla 25 knížek za půl roku ve, čen, ve, ve, čtenářském denníku, což jako nepřečtu teďka ani za dva roky, podle mě, jako nechápu. A, a to, takže já jsem fakt vždycky strašně ráda četla a vydrželo mi to třeba na těch základce podle mě tak těch pět let a pak jsem přestala a pak jsem měla takovou jako pubertu kdy prostě jako by se mnohem radši, než aby jsem se vzala knížku, tak jsem si šla hrát ceníky, nebo šla na Facebook, nebo prostě jsem si koupila čipse šla s kamarádkou Filip před kop, nebo něco takového. A vím, že když jsem byla nějakých 13, tak jsem pak objevila jednu knížku, o který vám tady řeknu, která mi to zase hrozně změnila. A od té doby čtu podle mě jako tak nějak nonstop každý den, Ne, no, každý den asi ne, ale každý týden určitě, možná s nějakýma povzama, ale v podstatě jako jo, pořád prostě tak nějak čtu. A já mám hrozně ráda by víc žánrů knížek, ale nejvíc tu asi nějaký ty seber seberozvojové knížky, anebo právě třeba detektivky a thrillery. Moc nemusím romány, abych byla upřímná, nevím ani, jestli tady nějaký román přímo jako vyloženě jenom čistě román má, myslím si, že spíš, no i když jo, mám tady vlastně nějaký český romány, ale spíš jako my mám ráda ty detektivky, nebo když už je to román, tak spíš jako něco vtipného, že nemám úplně ráda, hm, jakoby takový ty jako holčičí, prostě typicky, jako 50 očí šedí a tak. To jsem fakt nikdy nečetla a ani mě to asi nebavilo. Um, takže to jsem tady jenom chtěla říct, abyste viděli, na co se můžete připravit. Já čtu většinu knížek v češtině, občas si přečtu něco v angličtině, hlavně když jsem byla v Rakousku, tak jsem četla o něco víc angličtině, protože jsme museli i do školy a tak, ale um, mám radši české knížky a mám hrozně rada české knížky o českých autorů, protože já nevím, mně přijde, že prostě když jste Čech, tak to zní prostě jinak, než když máte jako přeloženou knížku do češtiny. Já nevím, mně prostě přijde, že mám i ráda, když se ty knížky třeba odehrávají v českém prostředí, přijde mi, že se to dokážu mnohem líp představit a mnohem líp se kru toho vžít, což je docela paradoxní, protože myslím si, že jako spousta lidí naopak se z toho důvodu žití jako utéct od toho každodenního českého života a já to mám přesně naopak. Ale, ale mám to prostě takhle ráda. A, a, jo, takže já už to asi nebudu dál jako okecávat, to s vámi jenom chtěla říct taky moje backstory, můj vztah uh, ke čtení a ke knížkám a tyhle ty věci. A teďka se teda vrnu na těch mých 20 asi nejvíc top knížek, kterými možná dost změnily život. Ta první knížka, o který jsem vám už říkala, která mě nějakých 13 zase úplně obrátila ten vztah k tomu čtení, je knížka uh, Syrotčinec slečny uh, Peregrinové od Ransom, Ransom Riggs. Ransom Rick se to čte. Uh, možná to znáte, protože to bylo před pár lety sfilmovaný. Uh, ale se, s Peregrinové, podle mě super knížka, přesně pod tenhle ten věk, 13, 14, 15, myslím si, že takový jako hodně jak adult, ale na druhou stranu si myslím, že je to knížka, která by vás mohla bavit, i když se třeba dospělí. Že to je jako, takový, fakt, že to, je to, i jako, to jako fikce, je to fikční knížka a docela děsivá, ale um, já bych to přidala třeba k Harry Potterovi, nebo něco takového, i když ten svět, který je jakoby v té knížce úplně jiný, než je Harry Potter, tak je to jako hodně, mm, je to na té stejné bázi, bych řekla, že já nevím ani kolik těch knížek už vyšlo upřímně, protože uh, vím, že když já jsem, já jsem četla dvě podle mě a myslím si, že třetí jako by měla teprve vyjít, ale jak říkám, bylo mi třináct, takže je dost pravděpodobné, že už teďka třetí, možná i třeba čtvrtý díl a jakoby občas si říkám, že jsem si to radši přečetla znovu, protože už si to nepamatuju úplně detailně. To je jako můj problém s knížkami, že já si pak já fakt ty knížky hnedka zapomínám. Že já si pamatuju, že se mi ta knížka líbila, tak nějak si pamatuju to téma, ale jakoby neřeknu vám jméno hlavní postavy prostě. Hned to vždycky zapomenu takže bych to potřeba přečíst znova, takže se k tomu tak nějak odhodlávám, protože ten příběh je fakt nádherný a vím, že se tím jako úplně žila. Je to knížka, o který jsou i obrázky, ale nejsou to žádné jako kreslený obrázky, jsou to právě jako fotografie, černobílé fotografie, které jsou fakt děsivý, jo. Takže zase si myslím, že to není úplně pro děti, ale fakt jako minimálně těch 13, myslím, že vám být jako mělo, protože jinak je to fakt docela děsivá knížka. A abych vám to nějak jako rychle popsala stručně ten příběh, tak je to vlastně o tom, že um, je to prostě jako o časových smyčce a je to vlastně o tom, že těch časových smyček je jako hrozně moc. A mm, jsou tam jakoby různý, různý světy a třeba ta konkrétní časová smyčka, která je minimálně v tom prvním díle, je myslím si, že nějaký rok 1940 něco. A teď se tam prostě dostane jeden kluk z a prostě tu časovou smečku a on to má jako. Je to s ním hodně spojený i kvůli jeho rodině a tak. Já to fakt nechci moc vyspělovat, ani se to moc nepamatuju. Ale vlastně ty děti, co žijou v té smečce, mají super schopnosti. Uh, ale nejsou to takový ty klasické super schopnosti. Že je tam třeba holčička, která je tak lehká, že lítá a musí nosit cementové boty, aby jí to prostě udrželo na zemi. Nebo je, ta, je tam kluk, který je neviditelný, to je takový basic, je tam kluk, který, uh, který má všude takhle kolem, jo, který, ve kterém bydlí včely otevře pusu, tak z něj vyletíte včely. No možná jste viděli ten film, i když já musím říct, že stejně jako u všech podle mě knížek je ta knížka stokrát lepší než film. Já nemám moc ráda filmovaných knížky, které jsem četla, protože mi přijde, že jsou pak ty knížky mnohem horší. Třeba u zlodějky knih jsem byla úplně nasraná, ale, ale přijde mi, že fakt ty knížky jsou vždycky lepší a tady to taky platí. Takže určitě, pokud jste ještě neviděli film, tak si přečtěte knížku a pokud se už je film viděla, tak bych ty knížce dala šanci, protože je fakt skvělá. Jako další knížku, tady mám hnedka úplně jinou knížku. a Je to knížka Girl Boss od Sophie Amaruso, což je vlastně uh, knížka, kterou jsem tady četla v angličtině. Vůbec nevím, nezjišťovala jsem, jestli existuje český překlad, ale je to vlastně knížka o té Sophie, nebo jakoby o jejím příběhu, která vlastně založila e-shop na Stigal, možná to znáte. Je to vlastně o tom, jak ona um, to zakládala uh, tím stylem, že prostě chodila do sekáčů v LA, nakupovala tam levné věci je prodávala prostě na eBay a vlastně z tohohle mini biznesu přerostl prostě milionový jako e-shop biznes a dneska vlastně ona má i celkově jako tu iniciativu Girlboss a dělá prostě různé přednášky, konference a tak, a prodává ty knížky. Myslím si, že možná je i druhý díl už má podcast, nevím, je toho fakt miliardu, co dělá a mně to přijde hrozně inspirativní. Je to, to tak, když mi bylo asi 16 a bylo to nějak v té době, kdy jsem začínala z YouTube a vím, že mi to hrozně moc nakoplo, že jakoby je to fakt strašně krásný číst tady tyhle ty příběhy žen, který fakt jakoby vzali tyhle ty svoje nápady a nenechali je jenom uh, v tom šuplíku, ale fakt s nima jako něco udělali. A tohle to je přesně příběh uh, Sofie a Mariusa. Další knížka, která mi fakt hodně změnila život, je knížka Alchemista od Paula Coela, kterou jsem četla už asi třikrát. A furt si říkám, že si ji musím přečíst po čtvrtý, protože mám teďka takový životní období, kdy si říkám, že by se mi to strašně hodilo a strašně mi to pomohlo. Žila jsem ji v Češtině, v Angličtině ve španělštině a je fakt skvělá. A je to taková knížka, ze který si pokaždé vezmete něco jiného a vždycky v ní najdete to, co uh, v ní potřebujete zrovna najít. A přijde mi, že... nebo hrozně se mi líbí že je to jakoby příběh vlastně o Santiagovi a je to prostě takový jako, je to prostě vyprávění o nějakého cestě, ale je tam za A strašně moc skvělých citátů a za taky ta je hrozně metaforická, takže v ní fakt vždycky vidíte, co to, co v ní chcete vidět. A není to tak, jako, že by tam vyprávěl prostě příběh o pastýřovi, ale, ale je tam prostě strašně moc jako moudrá a celkové knížky od pa Paula, Paula Koela mám hrozně ráda. Četla jsem ještě Veronika se rozhodla zemřít. To já vím, že se mi taky hodně líbila. A pak byla ještě jedna, kterou jsem četla, a ta už si nepamatuju jméno, ale vím, že se mi moc nelíbila. Ale tyhle ty dvě, Veronika se rozhodla zemřít a hlavně alchemistu můžu strašně moc doporučit. Další knížka je první taková ta seberozvojová knížka, kterou jsem četla. A je to knížka Miluj svůj život od Louis L. Hay. Uh, ta knížka je hrozně zajímavá. Já vím, že já jsem ji četla, že mi bylo asi 14 a ještě jsem to úplně moc jako nebrala, nepobrávala v té době, jakoby, co se tam, o čem se tam píše, protože se spoustou těch věcí jsem se třeba ještě nesetkala. Myslím si, že kdyby jsem to přečetla dneska tu knížku, tak zase budu o něco moudřejší z toho, co se tam píše a když si ji přečtu za 30 let, tak zase budu o něco moudřejší. Ale um, vím, že mi to hodně zase otevřelo pohled na spoustu věcí. Líbí se mi, že vlastně celkově ta, a ta filozofie T. Louis je taková, že m, žádná nemoc není prostě čistě fyzická, že vždycky zatím stojí nějaký jako psychický um, nebo emocionální problémy a do dneška se občas dívám, třeba když mě bolí v krku, tak vlastně vzadu v té knížce je takové jako mm, slovníček, nebo jak to popsat, a tam máte právě napsaný třeba angína a teďka tam máš napsaný, že je to proto, že máš, teď si vymýšlem, jo, ale prostě, že máš prostě nevěřčený nějaký pocity zloby a pak tam máš nějakou mantru, uh, která tě má jako pomoc a fakt na, já na tyhle ty ezovice hodně věřím a tahle ta knížka je fakt skvělá a moc bych vám ji doporučila. Další knížka, nebo spíš série knížek, kterou tady máme od Leanne Moriarty. Možná ji znáte jako autorku Sedmilhářek, což je vlastně hodně úspěšná knížka a hodně úspěšná i uh, hodně úspěšný i seriál na HBO. A uh, já tady mám tady napsaný Manželovo tajemství, protože to je knížka, kterou jsem o ní četla jako první a osvrtovala moji obsesi s ní. Já jsem četla všechny její knížky a jsou fakt skvělý. A nějaký jsou víc takové detektivky, právě třeba ty Sedmilhářky nebo to Manželovo tajemství nějaký jsou víc takový romantický komedie, já nevím, jestli se bude být takhle, tohle to, existuje jako žádný knížek, ale you know what I mean. A mm, je to skvělá oddychovka a myslím si, že uh, vás bude hrozně moc bavit, takže určitě taky doporučuji. Další knížku tady mám uh, Pravidla moštárny od Johna Irvinga. Johna Irvinga naprosto miluje moje máma a máme doma prostě asi miliardu, nejli všechny jeho knížky. A já jsem četla teda dvě. Četla jsem uh, právě ty Pravidla moštárny a Svět podle Garpa. A obě mě strašně moc bavily. A uh, hlavně ty Pravidla moštárny bych vám hrozně doporučila přečíst si na podzim, protože já jsem to četla na podzim asi čtyři roky zpátky. A vím, že úplně s tím mám mega spojený právě to podzemní období a hrozně jsem to k tomu hodí a furt si říkám, že si to musím přečíst znovu na podzim, možná letos. A je to fakt skvělá knížka a to se platí o svět podle Garpa. Já už si upřímně moc nemohu ten děj, protože to fakt dávno co jsem to četla, ale že mě to moc bavilo. Další tady mám takovou tu trochu EZO, hashtag Self, nebo spíš slash, Self Development knížku a je to knížka, jak se správně přát, od Piera Franka. A tohle je fakt krátká knížečka, O tom, jak si správně přát a takový ten zákon přitažlivosti a tyhle ty věci. Takže pokud vás tyhle ty věci baví a zajímají, tak si myslím, že tuto knížku si taky zamilujete. A já jsem ji četla pár um, rok nebo dva zpátky a přijde mi, že mi taky hodně změnila život a hodně to tak teďka přistupuju ke svýmu životu. Potom tady mám zase nějakou beletry a mám tady teda knížku Sněhulák od ja Jonesbo. Myslím si, že jo, jo nezbo asi všichni znáte, protože já jsem, já se přiznám, že jsem ho začala číst ještě předtím, než měl takový hype. Tuhle knížku jsem taky četla asi čtyři roky zpátky. A m, četla jsem všechny knížky, které v té době vyšly. Uh, mě se mi líbila ta knížka o Harry Holmes, se jmenoval, nebo Harry Holmes, asi Sherlock Holmes. Harry Hall, podle mě něco takového. A vím, že s ním jsem četla jako první, že jsem to nečetla jako po pořadě a na přeskáčku a netopíra se, že vám to, že se mi hodně líbil. Pak už si knížku moc nebamatuju, ale pak mě to nějak úplně přestalo bavit a... Já mám s knížkama takový to, že prostě když to čtou všichni, tak mě to přesně nebaví a už to nechci číst. Takže to se se mi stalo s jo, nezbem, ale tak uh, ta knížka Sněholák je fakt super. A myslím si, že teďka i film, takže se ho plánuju pustit. Potom tady mám českou spisovatelku a to je teda Radka Třeštíková. Asi ji znáte. tady mám knížku Bábovky, protože ta je knížka, kterou jsem o ní také četla jako první a která se mi asi i líbila úplně nejvíc. I že se mi hodně líbila knížka Veselý, uh, kterou vím, že jako spoustu lidí, spoustu lidem se nelíbila, mě přišla strašně vtipná. A četla jsem taky všechny a všechny mi taky strašně moc bavily. Ještě to prší moře byla taky krásná knížka. Celkově mám hrozně rád tu třeštíkovou ráda. Potom tady mám knížku od Markéty Lukáškové, což je moje asi nejoblíbenější česká spisovatelka, protože je mega vtipná a je úplně úžasná. A mám tu knížku Losos v kaloži. A nemá hrozně vtipný název. Má Losos v kaloži, Panda v nesnázích, teďka tady s sebou zrovna mám knížku Vlaštovka v bublině, prostě random, ale uh, je to fakt skvělá knížka. A je to takový, není to přímo jako životopisný, ale myslím si, že já jsem četla i knížku Intimně, kdy vlastně mluví o tomhle svém příběhu a jsou tam jako, to je, to je hodně autobiografická knížka, to intimně. Spíš než ten losos že já se to platu, ale ta, je to prostě strašně vtipný, ta knížka. Je to krátký, má to, nevím, kolem 200 stránek a, a fakt vám doporučuji si ji koupit a jestli chcete zasmát. Další mnohem víc self-development a vážná knížka je Mnich, který prodal své Ferrari od Robina Sharma. Tohle je knížka, kterou jsem četla asi tři roky zpátky a vím, že jsem si ji celou highlightovala, že mi přišla úplně geniální, úžasná a hrozně mi dopročila tato tátovi, který ji má podle mě do dneška na nočním stalku, až si ji nepřečet. Ale je to taky knížka, která je hodně k zamišlení a hodně mi otevřela oči. The Subtle Art of Not Giving a Fuck od Marka Mansona. Teď jsem si kupovala její druhý díl, která, je, která se jmenuje Everything is Fucked. A uh, tu jsem ještě nečetla teda, ale tu první jsem četla a je to taky skvělá knížka a moc vám ji doporučuji zkusit i přečíst třeba v angličtině, protože um, mě se strašně nalíbí ten český překlad a ten český obal, ale um, myslím, že ta, knížka, že ta knížka není tak hrozně náročná na čtení, takže pokud, je pokud nemáte C2 angličtinu, tak si myslím, že byste to mohli zvládnout a ta knížka je fakt uh, geniální. Potom další moje strašně oblíbená česká spisovatelka je samozřejmě Alena Mornštajnová. Já tady mám knížku Slepá mapa, která se mi líbila okrapet víc než Hana. Hana by byla hnedka na druhém místě, pak by byl hotýlek a pak by byla tiché roky. Ale tohle je spisovatelka, která má neuvěřitelný dar vyprávění, protože ona vás dokáže tak vtáhnout do toho děje. Má teda hodně historické knížky, protože já myslím, že jsem četla nějaký život, ne životopis, ale něco o ní a myslím si, že ona je učitelka historie nebo dějepisu. A je tam strašně poznat v těch jejich knížkách a ve dobrém slova smyslu, protože ty knížky jsou fakt extrémně reální a myslím si, že si je zamilujete. Asi budete brečet, ale myslím si, že se je zamilujete. Další knížka, kterou tady mám, je Manželé odvedle od Šary Lapena, což je teda detektivka a má někdo cizí v domě a teď jsem ještě četla Jeden z nás a všechny ty knížky se mi strašně moc líbily, pokud máte rádi detektivky, tak doporučuju, protože to je také knížka, o které se nebudete moc otrhnout, dokud ji nebudete mít přečtenou. Potom tady mám další českou spisovatelku, moji oblíbenou Michálu Klevesovou. Já si myslím, že knížku od ní jsem vám doporučovala v minulém, minulém podcastu. Mám jí tady i napsanou knížku Drag Spí, ale má vlastně sérii knížek o detektivu Josefovi Bergmanovi. Já jsem četla všechny, nebo možná jednu, nebo dvě jsem nečetla ještě, ale ty knížky mi taky moc baví a pár z nich se neodehrává v Česku, ale pár jo. Takže zase, jak jsem říkala předtím, já mám ráda knížky, kterých si můžu jako fakt živě představit a tady tohle série je právě jednou z těch sérií. Potom tady mám knížku, nebo knížky od Roberta Brinze, Já jsem si napsala Temné hlubiny, ale mám ráda všechny jeho knížky. Tohle je zase série o detektivce Erice Fosterový, která se tady ohrává v Anglii, ale Robert Brinze je slovák, což jsem, když jsem si chtěla, tak jsem z toho hustý. A ty knížky jsou taky skvělé, takže zase pokud máte rádi detektivky, thrillery, tohle je podle mě něco pro vás. Potom tady mám zase self-development knížku a konkrétně teda The Power of Now od Eckharta Tola. Tohle knížka, kterou jsem četla v angličtině, ale myslím si, že se to jmenuje Síla přítomného okamžiku, no přítomný okamžik, něco takového v češtině a doporučovala bych vám ji asi spíš v češtině, protože že byla strašně náročná v té angličtině i pro mě. A to si myslím, že jakoby fakt nemám problém číst knížky v angličtině, ale tohle vím, že mě docela jako nebavilo díky tomu, že jsem si furt něco překládat a jsou takový zvláštní slovní spojení, ale ve finále bych vám ji protože zase je strašně moc zajímavá a taky si myslím, že vám dokáže hodně změnit život. Další knížku, kterou tady mám, tak to bych taky doporučovala spíš asi starším uh, posluchačům. <laughs> a je to knížka Loleta od Vladimíra Nabokova. I když já, když jsem ji četla, tak mi asi 15, jsem ji v knihovně. A já jsem měla taky moje Lana Del Rey Deep období a vím, že jsem to právě četla knižku knížku. A je strašně zajímavá ta knížka. Jako je děsivá a jako Divná, ale, ale bavila mě. Potom tady mám uh, Okamžiky štěstí a poslední je to knížka od Patrika Hartla, uh, což je další český spisovatel, má asi čtyři knížky, mě nejvíc bavily Okamžiky štěstí a Nejlepší víkend, ty dvě mě jako zase tak moc nebavily, nevím jak se jmenou ani už, ale tyhle ty dvě jsou skvělý, je to spíš román, hlavně ty Okamžiky štěstí jsou fakt krásní, je to zajímavě napsaný, že vlastně máte uh, dvě hlavní postavy a vlastně půlka knížky je psaná z pohledu jedné té postavy a druhá půlka knížky, když to otočíte tu knížku, je psaná z pohledu té druhé postavy. Takže je to strašně zvláštně udělaný a hrozně krásný a protože to končí dobře a je to docela děsivý příběh, takový hodně reálný, ale skončí to správně, sám vám to můžeme spojovat. Tak jo, takže tady tohle by bylo asi všechno k dnešní epizodě. Já už budu muset končit, protože po mně tady někde ve studiu podle mě je a já nechci to studio moc dlouho blokovat. Takže já doufám, že vás tenhle dnešní podcast bavil a budu se moc těšit zase za týden u toho dalšího. Mějte se krásně, určitě napište dolů do komentářů vaše knižní tepy a budu se moc těšit za týden. Mějte se krásně a papa.